Ukáž, ukáž. Ne, ale to není zlato, ale pro nějaký pyrit nebo co. Jasně. Jo, můžeš. Pustě. Taky tenhle fialovej. Hezky. Jo, to Hezky. tenhle fialovej. Nádhera. Ukáž. Ruka, a co říkáš ještě k tomuhle? Ale tam máš kladivo. A já chci prostě tamhle, já chci tamhle. Je, to máš. Jo. Nic není. To je jenom kámen. Co to je? Kamen. OK. Když chceš Hezký. najít A něco to je nějaký, pořádného, no to asi ten, nějaká ruda. To OK. Já nevím, co to je. Já se zeptám Pavla. Já jsem tu taky.